Chtěla bych vám představit nový stroj BigShot Express, který se od klasického BigShotu liší tím, že nemá kliku. Není na mechanický pohon, ale na elektrický. Možná malá změna je i v sandwichi, v deskách. Je tady základní deska a tady ta vyrovnávací deska, chybí tam ta oranžová, která je spojená s tou základní deskou. Má klasické akrylové desky a co je na něm úžasné, že má tady ty naváděcí lišty, proto my, když vložíme šablonu a projedeme, tak si ten stroj sám navede tady ty desky do stroje. Ukážeme si vyřezání klasické šablony. Vezmeme třeba tady toho filigránového motýla, který se někdy může špatně vyřezávat. Dáme základní desku, vyrovnávací desku, akrylovou desku, papír, šablonu nožem dolů, druhou desku a vložíme do stroje. Není to vůbec nic těžkého a jenom zmáčkneme šundlík. Stroj sám navede desky a vyřeže. Krásně vyřezaná šablona, není s tím vůbec žádný problém. Píchneme. Vypíchneme. Tak, už. Tak, šablona je krásně vyřezaná. Můžeme si vyzkoušet ještě Big šablonu, kde tyto desky dáme stranou, použijeme jenom akrylové desky. Takže dám akrylovou desku, šablonu nožem nahoru, dám papír, druhou desku a opět projedu. Není nic jednoduššího, než zmáčknout šundlík. Stroj sám krásně pracuje a můžeme to zkusit samozřejmě i na druhou stranu. A vidíme, jak krásně projíždí. Všechno, co jsem chtěla vyřezat, se mi vyřezalo. Takže tímto bych řekla, že elektrický BigShot je mnohem snazší na použití než třeba klasický, ale kdo rád točí klikou, tak si určitě užije ten klasický.